Jo, koupili jsme za 250 tisíc prostě dřevěnici, jo, žádné prostě vyhazování starých paní prostě z domu na ulici, díky tomu, že my jsme majitele, prostě v klidu jsme se s Maxem domluvili. Ozval se mi makléř z Brna a nějak jsem mu řekl, že jsem tady v tom flipování, že vy jste ve flipování a to jako s tím Sutorisem, jo, jak jsem mu vysvětlil tady prostě postup toho prodeje, jak to všechno funguje, říkal aha. A co by si vzkázal lidem, novinářům, jménům jako Petr Němec, Borkovec, Petr? Mně přijde, že ti pánové moc neví, o co se jedná. Ahoj, jak se máš? Ahoj, super. Kdo jsi? Jméno, příjmení, povolání, věk? Jmenuji se Tomáš Surovec a jsem realitní makléř, je mi 33 let. A ty jsi napsal knížku Realitní Fairplay. Aha, jo. Je to tak, no. Konce minulého roku vlastně vyšla tady do všech knihkupectví. Úžasný, úžasný. Tyhle ty rozhovory vlastně vždycky začínaly tím, jako kolik s náma lidi vydělali, za jak dlouho a tak. Pojďme spíš jako se dneska zaměřit, na to se taky zaměříme, ale trošičku na něco jiného. Myslíš si, že v tom flipování, v těch realitních obchodech dokážeme být pro ty lidi, nebo dokážeš být pro ty lidi přidanou hodnotou? Jako já ti teďko můžu říct třeba poslední obchod, který řešíme. Jo, koupili jsme za 250 tisíc prostě dřevěnici, která byla prostě k rozpadnutí, k tomu nějaký pozemek, 600 metrů, 5 dvanáctin, podíl. Jo, k tomu další pole, 11 dvanáctin, jo, taky podíl. Prostě, když to vidí obyčejný člověk z té vesnice, říká, co to kupujete prostě za blbost. Jo, ale prostě dokoupili jsme podíly, teď jsme se domluvili se sousedem, který má okolo pole, jo, a vzniknou nám z toho stavební pozemky 8 000 metrů, prostě minimálně dvě luxusní stavební místa se zahradama pro dvě rodiny. To si myslím jako, že úplně třeba super přidaná hodnota, kdybych třeba nebyl tady, nenaučil se ty podíly, jo, tak tam prostě dál chátrá nějaká dřevěnice, zarůstá to prostě nějakýma plevelem, jo, nevím. Ptáčem, jak se říká u nás. V těkách neznají, já jsem česky, moc česky takhle neumím, tak jsem tam to proložil nějakou valaštinou. To je jasné. Hele, kolik teda vyděláš a tak dlouho? Jo, tak nakoupili jsme za 500, pak tam máme nějaké dokupy pozemku, jak těch podílů, tak vlastně pozemku okolo, plus tam potom máme směnu. A pán říkal, vy na tom chcete vydělat, stejně řešíme teď směnu, jo, tak ten nám řekl, já vám dám 300 metrů stavebního, kterého chcete, ale chci za to 350, jo, takže vidět, že prostě obchodníci jsou všichni, nejenom tady my flipaři, ale i pán na důchodu prostě ví, že může se dá obchodovat a že jde vydělat. Jo, takže když tak spočítám celkový náklad okolo 900 tisíc a potom, když to vyčistím, rozdělím na dvě parcely, tak tam bude okolo 2,8. Takže tamto zhodnocení si myslím, že bude docela super. No jasně. No. A dělal jsi tam jako na někoho nějaký nátlak? Jel jsi s pistolí prostě na vyjednávání, nebo jak to probíhalo? Oslovili jsme vlastně souseda, který měl tady u těch pozemků vlastně tu jednu dvanáctinu, jednu šestinu. Říkal, jejde, já budu rád, když se toho zbavím. Jo, takže odkoupili jsme od něho ten jeden podíl. S tím, že vlastně při podpisu kupní smlouvy nám nabídli, jestli bychom nechtěli koupit ještě dalších 4000 metrů okolo, že on na to nemá sílu, nechce se o to starat, a že by nám to pustil, jo, takže úplně v pohodě, jo, druhý spoluvlastník, který tam byl, říkal, já vám problémy dělat nebudu, nevím, jak se domluvíte s tím prvním, my se spolu domluvit nemůžeme, ale jako my jsme se spolu domluvili úplně v klidu a žádný problém, jako spíš tady vidím, že jsme takový mediátoři mezi tím, že jsou nějaké historické křivdy, prostě lidi dohádaní a nedovedou se domluvit, jo, potom tam přijde my a prostě je to úplně v klidu. Já také tak často vnímám, že vlastně v rámci rodiny nebo rodinných vztahů se nedokážu domluvit, protože ty emoce jsou vypjatý. Každý asi zná nějakou vypjatější debatu jako v rodině. Jeden se už jako naštve, nasere doslova, prodá to flipaři a ten tam pak jde a vlastně spíš jako tou mediací vymyslí nějakou variantu, která je OK pro všechny. Samozřejmě jako na tom flipař vydělá, ale i ty ostatní, jak ty říkáš. Je to tak, jo. No. Jo, je to tak, no. Co hodnotíš jako nejpřínosnější v rámci mentoringu? Nejpřínosnější mi asi přijde prostě tady to vaše myšlení, váš mindset, jo, protože když jsem tady do toho nějak nastupoval, říkal se, začnu s 500 tisícema až milionem, jo, teď jsme prostě na 9 milionech,
Mm-hmm. Máme nějaké peníze od investorů a jako myslím si, že teď to bude prostě růz, jo, že prostě jsem zjistil, že nějaké hranice, dá se říct, že možná to fráze, ale že neexistují, jo, mm-hmm. prostě, že hranice jsou jenom v hlavě. A ty máš zájem o investory přes nás? Nějakých 10-20 milionů by se možná ještě hodilo. OK, pomůžu. Díky. A jaký máš teda plány v rámci naší spolupráce? Prostě plynulý růst, jo, teďkom už vytvořil jsem si nějaký, teď už na mě trošku tlačí, vytvořil jsem si nějaký tým, s kterým chystáme nemovitosti, prostě vyklízíme, děláme drobné zednické, když dneska kluci mi posílali fotku, jak jsou na válci, děláme novou příjezdovou cestu Dobrý. K nemovitosti. Tak jo. Jste se do toho pustili fakt z gruntu teda. Jo, jo, včera jsem mi posílal 80 000 kauci na válec, jo, takže jo, tam byl super nemovitost, špatná příjezdovka, nedalo se tam dostat. Jo, takže vlastně děláme nějakých 150 metrů komplet nové cesty. Hmm. Jak říkám, to flipování je podle mě řešení problému. Jo, bude ten problém, dokoupit nějaký podíl, jo, tady to byl celek, jo, s špatnou příjezdovou cestou, jo, tak říkám, vyřešíme problém, uděláme novou příjezdovku. Mm-hmm. Je tak. Jo. A myslíš si, že skrze nás máš jako dostatek příležitostí ke koupi? Jo, jo, příležitostí je mraky. No, teď spíš dochází kapitál, máme nakoupeno. My jsme spíš narazili na to, že hodně věcí se dává do prodeje. Jo, a teď, jak jsem to nedopověděl, jo, tak kluci říkají, my už máme všechno nachystané, kup něco nového, říkám, teď prostě nemám za co, že? Taťka nemá prachy. Jak ti mentoring mění život? Těžká otázka, jako nějak mění život. Spíš bych řekl, že nějak prostě mění limity, prostě mám nějaké dlouhodobé cíle díky mentoringu, které si plním dřív. Jo? Takový mentoring je přijde takový urychlovač. Inkubátor. Tak. Štěstí. V této části rozhovoru bych šel vlastně blíž k tématům jako morálka, etika a nějaké hranice v rámci flipaře a vůbec jako toho fenoménu u nás v Česku, který jsme rozjeli flipování nemovitostí. Všiml jsi, že bychom tě v rámci mentoringu a našeho učení nabádali k nějakým nekalým praktikám, nebo třeba tlačte na ty spoluvlastníky, vydírejte spoluvlastníky, nebo něco takového? A jako tady můžu říct jeden příběh z praxe. A koupil jsem celek, nemovitost vypadala v pohodě, udržovaná. Jo, když jsem to posílal vlastně kolegovi, ať mi tu nemovitost nacení, tak mi říkal, na to, že ta nemovitost prázdná, mi přijde až moc udržovaná. Nebydlí tam náhodou někdo? Jo, poslal jsem tam ještě kolegu, společníka, který se ptal po sousedech. Říkal, tady v tom domě už jsme dlouho nikoho neviděli. Říkal, dobré, nemovitost prázdná, podepsali jsme kupní smlouvy. Jakmile bylo přepsáno na katastru, klíče jsme neměli, přeskočíme branku, že jdem odvrtat zámky. Máte celek. Máme celek. Celek. A přijde za náma, soused, co to tady děláte? Říkám, odvrtáváme zámky, koupili jsme tady dům, ale tady bydlí paní. Říkám, jaká paní? Říkám, my jsme tady koupili, je to prázdné. A tady sousedé nám před měsícem říkali, že to dlouho nikoho neviděli. Říkali, no to je možné, paní teď byla 4 měsíce v nemocnici, dneska o půl čtvrté přijíždí autobusem, tak se vrací. Jo, tak hledali jsme potom řešení, vlastně paní hodně, paní důchodový věk, alkoholička, vyhazovat na ulici jsme ji nechtěli, tak jsem se domluvil s Maxem a za to, co jsme to koupili, tak si to vzal zpátky. Jo, a paní tam nechá. Paní tam nechá, takže úplně v klidu. Jo, žádné prostě vyhazování starých paní prostě z domu na ulici, díky tomu, že my jsme majitelé, prostě v klidu jsme se s Maxem domluvili, jo, nemovitost koupil zpátky a my jdeme dál. Je třeba naše chování v rámci terénu nebo našeho vyučování za hranou etiky? Jako přijde mi to úplně v pohodě. Jo? Shodou okolností minulý týden, jak jsem napsal tu knížku, ozval se mi makléř z Brna. A já v té knížce hodně píšu, prostě, že důležité je prostě pracovat pro lidi. Jo? Prostě dělejte pro lidi a když pro ty lidi budete dělat, budou spokojení, tak ty peníze nějakým způsobem přijdou sami. Jo? A tím, že ten makléř z Brna, já teď budu prodávat celek v Pavlicích, nějak jsme se bavili, jestli mi nepomohl s prohlídkama. Velké Pavlice? Pavlice. A nějak jsem mu řekl, že jsem tady v tom flipování, že vy jste ve flipování a to jako s tím sutorisem a je to morální, jo, už prostě předsudky tady prostě teďkom z těch novin a tak dál, jo, jak jsem mu vysvětlil tady prostě postup toho prodeje, jak to všechno funguje, říkal, aha, já to znám úplně z jinší strany, jo, takže
je to trošku škoda, no, že... A asi jako zase to beru jako příležitost a popud a ukázání z toho trhu, jako, že máme začít komunikovat jako trošičku jinak. Víš, třeba jako, je to příležitost k růstu, jo? Za každým problémem nebo nějakou věcí vidím jako příležitost. Tak, odpovídáme třeba, když se zeptáš nebo chceš něco zjistit dostatečně ohledně naší minulosti, já a Maxim. Jo, jako všechno jste to nám řekli, jako svoji minulost, že prezentuješ na sítích od té doby, co tě znám, co sleduju vlastně ten tvůj první, tu tvůj první show, kolik je to, 4-5 let. 5 let, no. Jo, takže... No, hospodářky napsali, že to tajím a až potom, co člověk zaplatí za mentoring, tak teprve pak se dozví něco o mé minulosti. Já to nevím, co říct, no. Bullshit. Tak, jak vnímáš třeba to, že část té veřejnosti teď flipování vnímá jako negativní? Já se nad tím přemýšlel a přijde mi to trošku paralela s realitními makléři. Jo, lidi vidí, že tam vydělávají peníze a závidí. Jo, ale říkáš, možná trošku i změnit to, tu komunikaci s těma lidma, možná tak neukazovat, kdo na tom kolik vydělává peněz, ale ukazovat nějakou tu přidanou hodnotu. Mm-hmm. Já jako chci pořád ukazovat, kolik se na to dá vydělat peněz, protože že žijeme ve společnosti, kde se ukazuje jako zlým prstem na lidi, kteří si dokážou svou šikovností a svou odborností a léta praxí vydělat peníze. A pak je společnost označuje za něco špatného, tak z takové společnosti je mi smutno. A do konce života budu bojovat za to, aby jsme se nemuseli stydět za to, že vyděláváme v kapitalismu peníze. Jaký vidíš rozdíl mezi tím, co ukazují ty zlé jazyky, jako flipování je něco špatného, negativního, a jaká je realita? Jako já jsem se ještě nesetkal s člověkem, který by tady to flipování podíl nějakým způsobem prostě odsuzoval, většinou ti lidi byli rádi, prostě vy jste nám pomohli vyřešit problém. Jo, teďko minulý týden jsem podepisoval kupní smlouvu na ty Pavlice, když jsme se bavili. A koupili jsme vlastně podíl vlastnili jsme 5 šestin, dokupoval jsem jednu šestinu a domluvili jsme se na ceně 190 tisíc, což je vlastně jedna šestina ceny, za kterou jsme kupovali ten celek. A paní mi po podpisu kupní smlouvy řekla, abych to prodala i za 60 tisíc. Pro mě to nemá žádnou cenu, já bych se toho prostě chtěla zbavit. Jo, takže jo, potom zlí jazykové vidí prostě, ten na tom tolik vydělal a prostě vzniká závist a si myslím, že tady to všechno roztáčí. Ne. Někdo z toho může vzít jako inspiraci, někdo ne. No. A co už jako pro tebe za hranou té etiky? Kde je ta hranice? Tak hranice byla teď třeba ta babička v Osvětimanech. Jo, prostě koupit něco se starým člověkem, který prostě nemá kde bydlet a tak dále, jako od toho dávám ruce pryč. Jo, jako na druhou stranu třeba, kdyby se mi stal nějaký případ, dejme tomu rodinný dům za 3 miliony, dědicové, 3 bratři, každý zdědí 1/3, jeden tam bydlí, užívá nemovitost za 3 miliony, jo, další dva bratři mají 1/3 v hodnotě milion, kterou vůbec neumí užívat, tak tam se prostě vůbec nedivím tomu, že ten podíl prodají a potom, že za nima někdo přijde a chce to řešit, jo, protože... Jak bys tam jednal ty? Chtěl bych se domluvit, jo, potom otázka prostě konkrétní přístup s tím člověkem. Mm-hmm. Jak jsi třeba nastavil ty hranice v tom flipování tak, aby si mohl dělat tenhle ten biznis, tuhle tu práci s čistým svědomím? Jak říkáš, mám prostě hranice takové, abych se sám sobě mohl podívat do zrcadla, jo, dělám realitního makléře, jo, tady na Zlínsku zná spousta lidí, jo, napsal jsem prostě knížku Realitní fair play, jo, tak prostě se nechci jenom z principu zabývat nějakýma prostě šmejdskýma praktikama nebo něco takového, jo, hlavně popravdě jsem ani nějakou hranici morálky ani řešit nemusel, prostě vždycky to bylo úplně v klidu. Proč si myslíš, že část veřejnosti vnímá to flipování jako negativně? Jak jsem říkal, jako přijde mi to prostě jako buď nějaké předsudky, anebo prostě závist, že vidí, že se v tom vydělává moc peněz. A co by podle tebe mohlo pomoct? Osvěta, to, co děláme teď. Jo, prostě rozhovory s mentorovanýma, jo, prostě aby lidi viděli, jaká je doopravdy realita, jo, co ti mentorovaní dělají. OK, za mě taky, proto natáčíme.
A co by si vzkázal lidem, novinářům, jménům jako Petr Němec, Borkovec, Petr, zakladatel Partners a teď staví Megabanku a označují nás za nemošmejdy, zlodě a loupežníky a vyděrače? Mně přijde, že ti pánové moc neví, o co se jedná, jo, že prostě může to pro někoho působit jako senzace, jo, já když jsem taky se zmínil, že prostě budu dělat něco s podílama, jo, lidi už tady vůči tomu mají ty předsudky, ale myslím si, že prostě tady těmto lidem je třeba ukázat, jak se to dělá v reálu, jakým způsobem fungujeme a potom to bude v pohodě. Mm-hmm. Takže tak. Takže tak. A doporučil bys náš mentoring svýmu nejlepšímu kamarádovi? Jo, určitě. Tak to nějak by byly domluvení. A bez toho sarkazmu, jo nebo ne? Fakt jako na rovinu. Jo, jako fakt, je to strašná příležitost. Jo, původně jsem si myslel, že prostě je to věc jenom pro makléře, někoho, kdo rozumí nemovitostem. Jo, ale již tady ve skupině na WhatsAppu vidím prostě kolegy, kámoši, prostě, kteří o realitách před půl rokem neviděli nic, prostě a teďkom točí bomby, prostě pomáhají lidem, tak mi to přijde super. OK, já ti děkuju za rozhovor a mega ti fandím. Díky.